Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Člověk se s potřebou užívat při výrobě různých předmětů určitých měr setkal již v prvopočátcích své výrobní činnosti. Prvotní nástroje měly své rozměry odvozený z dimenzí vlastního těla výrobce. Do nástupu průmyslové výroby vystačili lidé s pouze přibližným určením potřebných hodnot. Proto ani samotné míry neměly dlouho pro všechny uživatele závaznou hodnotu, i když pro sjednocení měr bylo podnikáno mnoho akcí. Na našem území například první systém měr jednotek zavedl Přemysl Otakar II. V roce 1268. O další jednotnost se pak zasloužili Karel IV. A později Ferdinand II. Nejednotnost a nepřesnost užívaných měr, zvláště prostorových, byla přímo podmíněna růzností proporcí lidského těla. Obecně se sice vycházelo z rozměru člověka střední postavy, ty byly ale v širších oblastech poměrně různé. Ve starých mírách nalezneme poměrně velké tolerance, které odpovídají různým zvyklostem v různých oblastech i jejich změnám v témže kraji. Uveďme si příklady měření délky. Dlaň odpovídá míře 7,968 tisícin centimetru. Látro je 2,39 centimetru. Lokec leský je 57,85 setin centimetru. Prst odpovídal rozměru 1,992 tisícin centimetru. Při měření obsahu najdeme taky zajímavé jednotky, například jitro staročeské, což je 0,31510 tisícin hektaru, lán panský, což je 23,28 setin hektaru, nebo země, což je 2 až 9 hektaru nebo také půl dědiny. Stále zkoumáme vlastnosti, stavy a změny, které u látek či fyzikálních polí probíhají. V roce 1960 byla ustanovena Mezinárodní soustava jednotek, kterou nazýváme SI, ze zkratky Systeme International d'Unité. Mezi základní jednotky SI patří délka, kterou označujeme malým písmenem L, a jednotkou je metr, který značíme M. Hmotnost, označovaná malým M, s jednotkou kilogram, kg čas, označovaný malým t, s jednotkou sekunda, kterou značíme písmenem s, elektrický proud, značený velkým či malým i, s jednotkou ampér, kterou označujeme velkým a, termodynamická teplota, označovaná velkým písmenem t, s jednotkou kelvin, který má značku k, látkové množství, označované písmenem malé n, a jednotka mol, značená mol. Svítivost, označována velkým i, s jednotkou candela a značkou CD. Mimo sedmi základních jednotek máme také dvě jednotky doplňkové, a to je radián, jednotka rovinného úhlu, vymezená různoběžkami, a steradián, jednotka prostorového úhlu, který si můžeme představit jako kužel, který vznikne například při osvětlení stěny dataprojektorem. Mimo základních a doplňkových jednotek však kolem nás nalezneme celou řadu jednotek dalších. Nazýváme je odvozené a jejich značky a názvy vyplývají z různých historických souvislostí, případně jmen vědců, kteří se zabývali měřením příslušných fyzikálních parametrů. Podívejme se nyní na převody jednotek. Převeďme 12 pikogramů na gramy. Nejprve potřebujeme zjistit,
Jaká část je piko? Jedná se o 10 na minus 12. Taky víme, že piko je část gramu, tedy jedná se o díl, proto ve výsledku se objevuje hodnota 10 na minus 12. Následující úloha je velmi podobná. Převeďme 5,85 setin nanometru na metry. Nejprve zjistíme, že nano je 10 na minus 9, a protože při převodu nanometru na metr se jedná o převod dílu na vyšší hodnotu, tak ve výsledku se musí objevit 10 na minus 9 metru. Nyní si můžete zopakovat násobky a díly a zkusit vyřešit níže uvedené příklady. Stopněte si video a řešte. Zde vidíte správné řešení. Zkusme nyní řešení obrátit. Podívejme se, jak postupovat v případě, že máme násobky jednotek. Tedy převeďme 12 terametrů na metry. Zjistíme, že tera je 10 na 12. A právě proto, že se jedná o převod větší hodnoty na menší, musíme ve výsledku uvést hodnotu 12 krát 10 na 12. Pro zopakování se podívejme na podobný příklad. Převeďme 7,1 desetin gigasiemens na siemens. Giga odpovídá násobku 10 na 9. A protože převádíme z větší hodnoty na nižší, tak musíme ve výsledku uvést hodnotu 10 na 9. Nyní si můžete zopakovat násobky a díly a zkusit vyřešit níže uvedené příklady. Stopněte si video a řešte. Zde vidíte správné řešení. Zkusme se nyní podívat na převody přes celé spektrum násobku a dílu. Převeďme například 12 pikogramů na megagramy. Piko je 10 na minus 12 a mega 10 na 6. Uvědomme si, že převádíme z menšího dílu na větší násobek. Mezi hodnotami 10 na minus 12 a 10 na 6 je 18 nul. A protože jde o převod z menší hodnoty na větší, musí být výsledek 10 na minus 18. Analogicky převeďme 7,1 desetin femtonewtonu na giganewtony. Opět zjistíme, femto je 10 na minus 15 a giga 10 na 9. Protože jde o převod z menšího dílu na větší násobek, tak je nutné, abychom uvedli hodnotu 10 na minus x. Mezi 10 na minus 15 a 10 na 9 je 24 nul a proto je zápis přesně v tomto tvaru. Pokud převádíme 7,1 desetin gigajoulu na femtojouly, tak je postup opačný. Giga 10 na 9 a femto je 10 na minus 15. Ovšem tentokrát jdeme z hodnoty větší na hodnotu menší. Jedná se tedy o násobek. Mezi hodnotami 10 na minus 15 a 10 na 9 je 24 nul. Ovšem v indexu je 10 na x, tedy 10 na 24. Obdobně převeďme 12 meganewtonů na pikonewtony. Mega je 10 na 6, piko 10 na minus 12. Opět přecházíme z větší hodnoty na menší, tedy jedná se o násobek, a mezi 10 na minus 12 a 10 na 6 máme 18 nul. Ovšem 10 na 18 je kladná hodnota. Nyní si můžete zopakovat násobky a díly a zkusit vyřešit níže uvedené příklady. Stopněte si video a řešte. Zde vidíte správné řešení. Některé převody jednotek vyžadují větší matematické dovednosti. Převeďme 12 pikogramů na metr na jednotku gram na centimetr.
Úlohu si rozdělíme do dvou částí. Zvláště převedeme čitatel a zvláště budeme převádět jmenovatel. Převod čitatele je stejný, jako jsme řešili v předchozích úlohách, ovšem z menší na větší. Zatímco převod jmenovatele je z větší na menší hodnotu. Jestliže potom matematicky zpracujeme čitatel a jmenovatel, tak převod jmenovatele do čitatele je možný jednoduchou záměnou hodnoty 10 na druhou na hodnotu 10 na minus druhou. Další zvláštností je mocnina při převodu jednotek. Převeďme 12 pikogramů na metr čtvereční na jednotku gram na centimetr čtvereční. Úlohu si opět můžeme rozdělit do dvou částí. Zvláště budeme převádět jmenovatel, který je tentokrát s mocninou, a zvláště budeme převádět čitatel, který je bez mocniny. Všimněme si, že při tomto převodu je nutné hodnotu, kterou máme při převodu z metru na centimetry, umocnit na druhou a následně tuto mocninu převedeme do čitatele záměnou kladné hodnoty za zápornou.